Ahoj, ty zpíváš písničku o Čechomoru, Proměny. Proč jsi vybral zrovna tuhle písničku? Protože se mi líbí a je taková pěkná. Co se ti na ní nejvíc líbí? Že ve staročeštině. Není pro tebe staročeština těžká? Moc ne. Máš trému? Tak tréma je vždycky. Těšíš se na dnešní koncert? Moc ne. Jak to? Tréma. Já myslím, že ji překonáš a určitě se ti to povede. Ahoj, co dneska zpíváš za písničku? On Me Hope od Mandy Moore. Těšíš se na dnešní koncert? Jo, celkem jo. Máš trému? Jo. A těšila, jak dlouho jsi vybíral tuhle písničku? Asi týden. Jak dlouho jsi si učila? Týden, až si to neumím. Ale umíš, ne? Vždyť si to zpívala dobře. No, tak trochu slova vypadávají. No, já myslím, že si ti to určitě povede a že sklidíš obrovský úspěch. Ahoj, co dneska zpíváš za písničku? Zpívám písničku od Hilary Duff a jmenuje se Someone's Watching Over Me. Proč jsi vybrala zrovna tuhle písničku? Tak je taková pěkná, smutňoučka, tak nevím, no, trošku si myslím, že mám podobný hlas s tou zpěvačkou, tak asi proto, nevím. Aha, těšíš se na dnešní koncert? Jo, těším se moc, ale vím, že tam bude zase ta tréma. Proč myslíš, že máš trému? Proč myslím, protože to cítím. Jak to tak vycítíš? Špatný pocit v břichu, takové, nevím, takové divné svědomí, jak kdybych to měla zkazit. Ty to určitě neskazíš, ty jsi úplná druhá Hilary Duff. Wow. Ahoj, jak se máš před koncertem? Ahoj, mám se skvěle před koncertem. Těšíš se na dnešní koncert? Strašně moc. Moc. Máš trému? No, celkem jo. S jakou písničkou jdeš dneska na dnešní koncert, co budeš zpívat? Od Alexandry Burke Haleluja. Proč Haleluja? Protože se mi ta písnička už hrozně dlouho strašně líbí. To je jako ze Šreka? Jo. Máš ráda Šreka? Jo. A Fionu? Taky. A Oslíka? Nejvíc úplně. Já taky. Ahoj, jakou jsi pro dnešek vybrala písničku? Od Jaroslava Uhlíře Rovnatka. Těšíš se na dnešní koncert? Jo. Máš trému? Moc ne. Jak dlouho jsi tu písničku vybírala? Dva dny. A jak dlouho jsi si učila? Žádný den, já jsem to měla vzpomnět. Jo? Jo. Ahoj, jakou zpíváš písničku? Farna zapadlej krám. Proč zrovna zapadlej krám? Líbí se ti ta písnička? Jo, líbí. A proč jsi vybral zrovna tuhle? Proč se ti líbí, nebo proč se ti líbí Eva Farna, nebo proč? Protože mám ráda Evu Farnou a líbí se mi tato písnička. Máš trému? Jo, strašně. Všichni na velkém finále Koprstáru, již ročník 2010. Na úplném začátku bylo celkem 10 castingů na všech základních a některých mateřských školách. Na castingy přišlo přes 300 zpěváků a 10 nejlepších je tady právě teď. Původně tady v porotě měla zasednout Eva Farna. No, my jsme ji zaúkolovali, aby našim novým star dala nějaké rady, jak bojovat s trémou, kterou určitě mají tady soutěžící. No ale bohužel to dopadlo tak, že Eva Farna dorazit nemohla, protože je na turné v Polsku. Aha, no tak zdravím do Polska. Ale Eva Farna se o Koprstar hodně zajímala, takže natočila takový malinký vzkaz pro finalisty. A my se na něho teď podíváme. Ahoj, tady Eva Farna, zdravím všechny na Koprstar. Chtěla jsem popřát všem 10 finalistům hodně štěstí, každopádně žádný stres, ať je v té písničce I don't wanna work today, no stress, takže takhle, žádnou trému a určitě zpívejte a zpívejte, protože zpívání je co? Zpívání je nejlepší. Hodně štěstí a zdraví vás Eva. Říkala Eva Farna finalistům no stress. Přesně tak, ale my už se teď pustíme do samotného klání finalistů soutěže Koprstar. Přesně tak, a co nám o sobě poví finalistka s číslem 1 Tereza Nedialková, se podíváme právě teď. Jmenuji se Terka Nedialková a je mi 14 let. Jmenuji se Ondra Trnkevic a mám 6 roků. Jmenuji se Radim Výborný a je mi 12 let. Jmenuji se Jana Danihelová a je mi 10 let. Jsem Klara Šejnohová, je mi 12 let. Jmenuji se Vendula Vlašicová a je mi 10 let. Takže jmenuji se Verča Kašubová, je mi 14 let. Tak, jmenuji se Patrik Goral, je mi 17 let. Jmenuji se Kristina Pustějovská a je mi 15 let. Jmenuji se Jiří Šejnová a je mi 8 let.
mi, že se své zblázni. Pokud někdy ty vydáš CDčko, tak já budu první nebo mezi prvními, kteří budou na něj stát a vůbec si ho nebudu vypalovat nebo nedoporučuji nikomu, aby si ho vypadal, aby si ho koupil. Všichni si vytáhněte své mobilní telefony. Pojďte, vytáhněte je. Dejte nabídka, menu, napsat zprávu. Vytahujete mobily všichni, jo? Jako... Všichni mají. Píšte. Star... Mezera. Číslo vám neřeknu, jaké tam máte dát, to už si vyberte vy sami. Tak a pojďte to všichni odstartovat. Tak, máte všichni napsáno? Všichni připraveni? Odstartujeme to. 3, pojďte. 2, 1, odeslat! A už to běží. Už to běží, už to... Vítěze té vaší divácké soutěže. První tři tady jsou. Kristina Pustějovská! A obceju a za všechny diváky, za všechny, kteří budou dále hlasovat, ti přejeme strmou kariéru, ať ti dospívá, tancuje. Tak je to možné, záleží jak to pracovat, je to o tom, makar. Dobře, Narte, je to tvoje. Zradí, zda se země samozvaný, Don Juanu král, pod návaly to jej svět, ovládli mě hormony a těžko bude k uvěření, že rozumím si zvon moje, co poligamí, otevření. Nevinný řeči plynou dál, věřím, čím už odmítám, slova posté ztrácí les, přestaň se mi do života plést. Mám pochopě se nevydržet týden stát. Pouštím tu šanci s tebou spát. Nejsi můj ideál. Nevinný řeči plynou dál. Věřit čím. Cenu poroty. Máme tam cenu poroty? Máme cenu poroty. Porota se zhodla, že tuto cenu udělí Patriku Goralovi. Prosíme potlesk. Láska má byla podvou, nechce se ukázat zraněná. Ano, umíráš ráno, tak ten získal třeba. Ano, moje ruka na toho dotyčka padne, nebo možná na to dotyčka. Máme to za potažení. A tak já bych to vypadržoval. Over and over and over again, again. Šamento, Jana Danihlová se zvíří do skvěla.
vsadíme. První místo v Copperstaru, já ti gratuluju. Děkuju moc. Jaké jsou tvé první pocity hnedka po vyhlášení? No tak jsem nadšený. Čekal jsi to, když tě v semifinále poslali do finále, že vyhraješ? Tak to určitě ne. A jak bys to chtěl zužitkovat dál do budoucna? Vyhrál jsi tady lokální soutěž. Myslíš, že bys to chtěl zkusit v budoucnu i v nějaké celostátní, třeba v Superstar? Tak určitě. Budu zkoušet. A jak bys ještě dál viděl svoji pěveckou kariéru? Tak o tom jsem ještě přemýšlel. Dobře, radíme, moc z tebe to nedostanu. Užij si to. Čau, čau. Čau. Verčo, tebe porota nechtěla pustit z castingu do semifinále a ty si přesto v celé soutěži skončila třetí. Co na to říkáš? Tak určitě jsem ráda, že jsem jim to dokázala, že fakt něco umím. A jak moc si ceníš tady toho úspěchu vedle těch, které jsi měla třeba v minulých letech? Tak jsem ráda za každý úspěch, který mám. A jak vidíš svoji kariéru zpěvačky dál? Tak zpěvačka ani tak ne, spíš se dostat nějakou dobrou školu a zpěváš na druhém místě. A myslíš, že by pro tebe nebyla vhodná třeba nějaká konzervatoř, obor zpěv? Ne, to by pro mě určitě nebylo vhodné. Proč? Já nejsem takový typ, co bych seděla a tak. A jak si to užiješ, že jsi byla třetí? To je super výsledek. No, tak nevím ještě. Nevím. Když jsi tam stála v té řadě, v té desítce nejlepších, a teď my jsme kolem tebe chodili a říkali jsme, ten je čtvrtý. Fakt jsi to opravdu nečekala? Nečekala jsem to vůbec. Čekala jsem jiné výsledky, než byly. Kdo byl pro tebe největším konkurentem, podle tebe? Asi Kristýna Pustějovská.